Orientální literatury Období 4. až 1. tisíciletí před naším letopočtem Podobu starověkého písemnictví určoval mýtus Předhistorický výklad světa a jeho původu Mytická vyprávění byla plná bohů a polobožských hrdinů. Texty nesloužily jen k poučení a zábavě, ale měly přímo posvátný charakter. Uchovávali a předávali se jejich pomocí hodnoty a zvyklosti, které spojovaly tato společenství. Nejstarší literární památky pocházejí z Mezopotámie, Egypta, Indie, Číny a Palestiny. Mnohé žánry těchto literatur nesou podobné znaky, obsah se však liší podle prostředí. Podobné motivy obsahují hymny, písně či básně na oslavu bohů, didaktická tvorba, poučná, rady, bajky, filozofické dialogy, spory a nářky, obřadní smuteční písně. Mezopotámie Na území starověké Mezopotámie vzniklo zhruba ve čtvrtém tisíciletí před naším letopočtem klínové písmo, vůbec první písmo. Klínové písmo se pomocí trojhraného rákosového rydla dalo do hliněných destiček, které se potom vypalovaly nebo sušily. Kvínové písmo bylo rozluštěno během první poloviny 19. století badateli Grotefendem, Raflinsonem, Hinksem. V Mezopotámii vznikl první epos, ale zároveň také první literární památka. Jedná se o epos o Gilgamešovi, jehož ústní podoba je datována do zhruba třetího tisíciletí před naším letopočtem a písemná forma je asi o tisíc let mladší, texty jsou zapsány v sumerštině. V 7. století před naším letopočtem vznikl ještě akadský zápis, ninivská verze pro královskou knihovnu v Ninive. Děj eposu Gilgameš je králem ve městě Uruk, je ze dvou třetin bůh a z jedné třetiny člověk. Velmi tvrdě vládne obyvatelům, nutí je stavět městské hradby, proto lidé požádají bohy o pomoc. Bohové lidem vytvoří polodivokého člověka Enkidu, kterého pošlou na zem, aby zápasil s Gilgamešem. Ten se s ním počase zpřátelí a společně se vydávají do hor zničit ukrutného obrachu Vavu, zabijí ho, ale Enkidu nakonec umírá. Gilgamesh hledá tajemství nesmrtelného života, ale nakonec zjistí, že nesmrtelnost je nedosažitelná. Epos končí Gilgameshovým rozhovorem s duší Enkida. Hammurabiho zákoník Černý monolitický kámen, jeden z prvních zákoníků. Ko za oko, zub za zub Vystaven na náměstí neznalost práva neomlouvala přestupky. Obsahuje soupis trestního, rodinného i obchodního práva. Egypt. Také na území Egypta vzniklo písmo hieroglyfy. Hieroglyfy vznikly ve čtvrtém tisíciletí před naším letopočtem. Je to obrázkové písmo, existuje asi tisíc obrázků, používalo se zhruba 500. Dnes známe celkem dva typy hieroglyfického písma. Písmo hieratické používané kněžími ve druhém tisíciletí před naším letopočtem zjednodušené na několik set znaků a písmo demotické, lidové, používané v běžném životě a samozřejmě k obchodu. Hieroglyfy se malovaly rákosovým štětečkem na papyrus. Jejich rozluštitelem je francouz Champollion, kterému se písmo podařilo rozluštit pomocí rosecké desky dovezené Napoleonem do Evropy. První literární památky pocházejí ze třetího tisíciletí před naším letopočtem. Naučná literatura se psány životní moudrosti a normy společenského chování. Naučení ptachotepovo. Popisuje rodinné vztahy. Knihy mrtvých. Unikátní dokument náboženské texty psané na sarkofágy, rady mrtvým, jak se chovat v posmrtném životě. Součástí knih mrtvých jsou texty pyramid, nalezeny na bocích pyramid, vyryté do kamene a texty rakví, nalezeny z boku na rakvích, obsahují návody, jak má duše putovat pod světím. Oslavné texty hymnus na slunce 14. století před naším letopočtem autorem je zřejmě egyptský faraon a náboženský reformátor Amenhotep IV. Achnaton. Provedl reformu, politeismus byl nahrazen monoteismem, vírou v jednoho boha Bůh Aton. Proza. Vlastní životopis Sinuhetův. Autorem je Sinuhet, vysoce postavený dvorský úředník. Část života strávil v exilu. Jedná se o krátkou autobiografickou povídku. Gavaltari, Valtary, Egypťan Sinuhet podle Valtaryho je Sinuhet lékařem, symbol egyptský. Indie. Indická literatura se utvářela pod silným vlivem buddhismu a hinduismu. Buddhismus se stal spolu s křesťanstvím a islámem nejrozšířenějším světovým náboženstvím. Za jeho zakladatele je považován princ Siddharta Gautama 563 až 483 před naším letopočtem, později nazvaný Buda. Obsahem Budhova učení je hlásání cest, jak překonat utrpení člověka. Sindhárta byl vychováván na královském dvoře. V 16 letech se oženil a narodil se mu syn, ale jeho se zmocnila nespokojenost. Opustil rodinu, palác a bohatství a snažil se objevit, co je příčinou lidského utrpení, zvolil si místo pod fíkovníkem a několik týdnů meditoval, až dosáhl nirvány, stavu věčné blaženosti. Největší rozmach buddhismu byl za indického panovníka Ashoka, který nechal základní myšlenky tesat do patníků. Hinduismus je složen z řady náboženství, v popředí stojí tři bohové: Brahma, Stvořitel, Višna, Udržovatel, Šiva, Ničitel. Hinduisté věří, že o tom, jakou bude mít jejich duše další podobu, rozhoduje karma, souhrn všech skutků života. Základní památkou indické literatury jsou védy. Soubor posvátných náboženských textů, vznik 1500 až 800 před naším letopočtem, jsou psány védským dialektem, rozsahem jsou šestkrát větší než Bible, některé myšlenky mají podobu modlitebních formulí, mají čtyři části. Védy, velebí přírodní síly, označují zákonitosti světa, nejcennější část. Dramány, božská pojednání o rituálech. Araniáhy, pojednání o životě poustevníků v lese. U paní šády tajné nauky, asi sto neznámých autorů. rata Staroindický epos vznik datován mezi čtvrtým stoletím před naším letopočtem a čtvrtým stoletím našeho letopočtu. Předlohou je skutečný příběh, ve kterém se skoro vyhubily dva rody, ke kterému byly připojeny zpěvy, náboženské a filozofické úvahy a další příběhy. Epos je psán formou dialogu mezi hlavními hrdiny. Ráma Epos ze 3. až 2. století před naším letopočtem, příběh o princi Rámovi a jeho manželce sítě, kterou unesl démon, Ráma se vydal manželku zachránit, ale byl nucen manželku zavrnout, protože se ukázalo, že žila s jiným mužem, když se potom prokázala její nevina, síta zemřela, možnost setkání na onom světě. Čína Čínskou kulturu formoval konfucianismus a taoismus. Zakladatelem taoismu jela oce. 6. století před naším letopočtem. Je také autorem textu o cestě Tao a její síle. Taoismus zdůrazňuje nezávislý prostý život v harmonii s přírodou i vlastní přirozeností, jednání v souladu s principem Tao, vyšším řádem světa. Zakladatelem konfucianismu je Konfucius. Podle Konfucia jsou všechny mezilidské vztahy obdobou některého z pěti základních vztahů. Vztah mezi otcem a synem, Vztah staršího a mladšího bratra. Vztah manžela a manželky. Vztah panovníka a poddaného. A jediný rovnoprávný vztah přítele s přítelem. Čtyři z těchto vztahů se odehrávají v rodině. Konfucius rodinu považoval za nejdůležitější součást společnosti. To ovlivnilo myšlení Číňanů dodnes. Konfucianismus klade velký důraz na státní zřízení, které v Číně existovalo v době, kdy byl vytvořen. Tím pádem byly Číňané vyhranění oproti ostatním zemím s odlišným způsobem vlády a to ještě více posílilo podezíravost vůči ostatním kulturám obecně. Konfucius je autorem pěti knih. Tvorba Kniha písní Nejstarší sbírka čínské poezie, písně milostné, svatební, pracovní, popěvky, mytologické a historické náměty. Jedná se o nejvýznamnější literární památku čínského starověku. Poezie, poezie dosáhla největšího rozkvětu ve starověku za dynastie Chang 618 až 906, kdy byla uznávaná za nejvyšší vrchol umění a básníci byli uctíváni podobně jako bohové. Lipo 701 až 762 Nebo též Lipaj vlastním jménem Li Chaipo je nejpopulárnější klasický čínský básník období Chang 701 až 762. V Japonsku je znám také jako Rihaku. Politicky se angažoval, na konci svého života byl nucen uchýlit se do ústraní díky dvorním pletichám na císařově dvoře. Byl velmi známý svou nákloností k alkoholu, což mu ovšem neubíralo na talentu a schopnostech v okamžiku tvořit mistrovská díla. Jeho lirické básně opěvují víno, přírodu, krásy života a přátelství, často se však pouští i do úvah o smyslu lidského života. Tvorba. Dílo. Básně. Vězda vína. Měsíc nad průsmykem. Dufu 712 až 770. Nebo také Dufu byl uznáván jako mistr klasických forem i poezie lidového tónu. Z jeho díla se zachovalo asi 1500 básní. První polovina Tufova života se vyznačovala cestováním a bestarostnými básněmi. Ve druhé půli života byl ovlivněn strádáním a vyhnanstvím. Svými sociálně laděnými reflexemi podal věrný a umělecky velmi účinný obraz své doby poznamenané hrůzami válek. Tvorba zpěvy staré Číny, kam spěchají ty květy.